Přátelé, energie s námi a je tu další video s aktivním nebo pasivním balancérem. Oni tomu říkají battery equalizer, elektrikářsky se tomu říká tedy asi balancér, tak jsem to slyšel od elektrikářů a jedná se o to, že tady ten je tedy určen na těch 12 V a co to znamená? On má drátky, jak jste viděli Leoše, jak tam připravuje ty drátky pro to moje bateriové úložiště. Doufejme, že nám pošle i více videí, nejenom jak připravuje drátky, ale jak nám pěkně ten rám, co tam je ten černý, jak nám ho okovává kolečkama, jak tam do toho všoupává ty baterie. Nemusí u toho mluvit, stačí, když jenom bude pracovat a pustí nám to video, aby jsme viděli, jak jeho práce funguje, že s těma baterkama hraje a ne, že je tam hází a je naštvaný a tak dále. To všechno k tomu souvisí, takže když ty baterie tam dá s láskou, propojí je s láskou, utáhne na ten moment momentovým klíčem, jak je potřeba, všemu se věnuje poctivě, no tak potom to bateriové úložiště bude sloužit Jindřichovi tady ještě dalších 20-30 let úplně v pohodě a bude v tom, bude to pohodička a energie se přinesou zase v pozitivu. Takže pasivní balancér znamená, že on, tady vidíte, černý a červený, pro další baterii černý a červený, pro další baterii černý a červený a pro další černý a červený. To znamená, červený dáváme na plusy, černý na mínusy. A tato chytrá krabička dokáže jednu důležitou věc, a to je, že pokud by zjistila už nějaký, my to samozřejmě před tím zapojením dáme co nejblíž ty volty, tak aby ta krabička neměla moc starostí. A ona je pak schopná v podstatě nám dělat jakoby spojený nádoby. Já to nechci vysvětlovat elektrikářsky, ale řeknu vám, že když v podstatě se zjistí, že jedna baterie má míň, tak by jí tam druhá, tenhle ten pasivní si myslím od mě, když tak Leoš k tomu pošle video, Leoši pošli video, já budu teď mluvit jako hodně velký amatér a jedná se tedy o to, jestli jsem to dobře pochopil, já už jsem to slyšel před delší dobou, tak když jedna baterie bude, vyběhne malinko vejš a ty tři, takže jedna bude mít třeba 2,25 a ty tři budou mít 2,22, tak o ty tři desetinky začne třeba tahle z té baterie, tak začne cucat a spotřebovávat, jako stane se z toho teplo. Já si myslím, že tenhle pasivní neumí to přendat do těch ostatních, aby z těch ostatních třech se stalo třeba 3,23 a z tohohle, aby se z 3,25 stal 3,23 taky. Takže on jim asi nepřidá těm třem. Leoši, prosím tě, vysvětli k aktivnímu pasivnímu balancéru věci, tak aby měli úplně, a já jim potom to video pustím. A v podstatě jde o to, že jenom jde o to, že on vyrovnává. To znamená, jako kdybyste měli spojený nádoby, tak se pořád někam něco přelývá. Ale tady u toho pasivního mám pocit, že on jenom snižuje volty. Že on nepřendává do další baterky, aby ji dobíjel. Takže z toho mi vyveď, Leoši, děkuju. No a já už teď začnu vlastně připojovat. A vezmu, co se týče té první baterie, roztočím a krásně tam fláknu očko, ale protože my ji potřebujeme zároveň propojit s tou další, tak ještě pod to očko musím šlehnout, nebo na to očko, to je jedno, musím šlehnout tu propojku, aby to bylo všechno pod jedním šroubem, ještě tady nahledám podložičku, aby to bylo všechno pod jedním šroubem, no a dojde k tomu, že vlastně to takhle jakoby spojíme. Červený drát na plus, na baterce je taky červeno. Já nevím, jestli to dobře vidí, tam asi nevidí, omlouvám se, vy jste neviděli. Takže červený drát je tady na tom. No a hledám od něj černý drát. A černý drát nám půjde na minus. A pozor, tady je začátek toho paku, minusový, který půjde potom na minus tadyhle z toho úžasného můstku. Takže my tam zároveň dáme minusovou část, minusový kabel, který půjde do toho můstku, jo? Takže teď tady máme hlídání baterie, balancer připojený a plus už výstup minusový
minusový, který se zapojí potom tady do toho můstku a krásně se nám to všechno propojí. Dotáhneme na konec, momentově tak, aby nám to vyšlo. Tak, máme tohle. No a jdeme další. Další plus minus, neprohoďte to, nespleťte to. V podstatě vždycky ta dvojice vystupuje z té krabičky, tak ať ta dvojice má tu danou baterii. Jo? Takže to je takhle. A teď máme druhou baterii. Vezmeme zase plus. Roztočíme. A nádherně to tam dáme. Ale i s propojkou. Takže propojku dáme takhle sem. Tady dáme vločko balancéru. Dáme plus. A už to máme v ruce tak nějak stažený. Ty šroubky, prosím vás, netočte tamhle klíčem. Můžete to strhnout, ať ten závit vám jde opravdu na závit. Takže všechno dělejte rukou. Pokud děláte s niklokadmiovými bateriama, doporučím si vzít úplně jiný klíče a ty používat jenom na niklokadmiové baterie, jinak ty klíče za chvilku začnou reznout. A vy si z těch klíčů přenesete, já mám hezký nový klíč a vím, že tenhle klíč rozhodně nebudu používat na niklokadmiové baterie. Krásná ráčnička, třináctka, radost s tím dělat. Ale jakmile jdu na niklokadmiové baterie, tak to radši dotočím rukou, než abych použil tenhle klíč, který bych si vlastně zničil. Protože je to žrout, je to žiravina, je to bordel, niklokadmium, takže není proč mu dávat šanci, aby nám ničil další věci. No a jdeme dál, a tady zase pozor, hlavně ať si to neprohodíte, tady máme mínus, takže propojíme mínus tadyhle zase s tím mínusem, vidíte, jak už se nám to krásně řadí a budeme mít z toho velkou radost. Já mám jakoby radost z těch věcí, možná někdo se může smát, ale já nechávám lidi, jak se smějou, protože to je právě ten život. Život je, když vás něco baví, když něco můžete zapojit, něco začne fungovat. Když si vlastně vezmete, že tenhle motor roztočí nějaká voda nebo vítr a on to předá do baterie a já si z baterie vezmu energii a zatopím si s tím, nebo si ohřeju vodu na čaj, tak je to v podstatě úžasná věc. Pro mě je to úžasná, pro vás, pro někoho je to možná normální, protože jste se do toho narodili. Já netvrdím, že jsem se nenarodil už do doby elektriky, ale podstata věci je, že pokud to budeme brát všechno jako, že to je jasný a že to je normální, tak vlastně postupně možná zapomeneme na to, jak to vzniklo a až by se něco stalo, tak nebudeme vědět, jak to vyrobit, nebo jak k tomu dojít. Takže prosím vás, koukejte na ty videa, koukejte na Amperáka, koukejte na všechny lidi, co vás zajímají, protože myslím si, že YouTube je zajímavá věc. Určitě rozhodně si myslím, že Češi tam budou mít prvenství v odbornostech a v tom, protože my jsme takový Švejci, takový všeumělové, dokážeme lecos udělat. Někdy to hoří, to je pravda, ale v prostatě nejsme takový, jako že bychom měli z toho strach, takže když vidím videa ostatních, tak klobouk dolů, kluci, jste dobří a jen tak dál. Já se taky poučím, zase to něco řeknu od vás z vaší chytristiky těm svým klukům, tak jak jsem si to vyzkoušel. Já, ale důležitý je zkoušet, prosím vás. Pokud budete jenom koukat, tak vás to přestane bavit, protože, nevím, jestli to vidíte, protože dojde k tomu, že vy najednou řeknete, no, takže jako oni si tam krásně zkoušej a kde na to berou čas a kde na to berou peníze a další věci. Prosím vás, je to vždycky o tom, že si to musíte prosadit. Pokud mi to říkáte a chodíte do hospody v pátek a v sobotu a v neděli a necháte tam 2-3 litry, já do hospody nechodím, kouřit jsem přestal, a tím pádem mi zbývá na tyhle ty blbosti, takže já vám neřeknu, že když já teďko 18 let nekouřím, synovi byly 3 roky a jemu 25, takže 20 let nekouřím. Za 20 let, když vezmete 365 krát stovka, tak už jsme jich 36 tisíc ročně, krát 20, no je to hezkých 700 tisíc. To už je hezký elektromobil, takže za 20 let by mě měl stát před domem elektromobil. Nestojí, protože já ty peníze používám na to, abych zase vyzkoušel další věci, něco mi tam nejde nebo odejde, tak to schoří, tak jdu dál a zase a tak dál. To znamená, než abych vyndával stovku
stovku, já se omlouvám kuřákům a možná, že po tomhle videu se spoustu lidí odhlásí, klidně se odhlašte, nic se neděje. Mně jde jenom o to vám říct, že se dá různě šetřit, že se dá najít různý peníze v životě. A pokud tvrdíte, že ne, tak to je blbost, opravdu se dají. Když tak mě napište, navylečím, já vám hned poradím, co máte vyškrtat z rodinného rozpočtu, co zbytečně živíte a uvidíte, že najednou vám zbyde každý měsíc na jeden solární panel. No a za rok máte 12 solárních panelů, to je krásných 6 kW. Za dalších půl roku, co za 4 roku, za 15-17 tisíc máte střídač, tak a za chvilku, za rok a půl máte střechu solární. Jo? Za 3 roky máte pořádnou solární střechu, dok máte desítku, tak vidíte. A jenom, že jste přestali kouřit třeba. Takže takhle to, přátelé, je. Teď jsem to pospojoval a v podstatě vidíte, že plus minus. Tadyhle jsem dal minus k poslední baterii, to znamená v tuhle chvíli by nám na měřáku mělo vyskočit něco přes 12 V. Podíváme se na to, jak to je pospojovaný. Je tam 12,93, takže hnedle 13 V, takže to máme spojený správně, to je taková kontrolka. Takže přátelé, super, já to teď klíčkem, ne z niklokadmiových, ale klíčkem z LiFePO baterek, přímo si na to křině střítěte modrou, LiFePO baterie, tak s tím to teď utáhnu a pak se vám vozvu, až propojím, tady ještě propojím s tímhletím naším můstkem to kolo, no a pak už necháme měřák a vy se budete dívat, jak to tam naskakuje, jak se to rychle nabíjí, co se s tím děje. Takže přátelé, energie s námi a nezapomeňte, mohu vám zaplatit za rok 23 vaší elektrickou energii. Stačí shlídnout ty videa, kde se o tom píše, přihlásíte se k Free for You a pod NLE, je Free for You lomeno NLE a oni vás zapíšou ke mně do skupiny a budeme žrebovat, až jednoho z vás vylosujeme a vašich 80 litrů za domácnost elektriky já vám přepošlu na účet Free for You. Takže mějte se krásně, držte se. Ahoj.